Další interpelací bude interpelace pana poslance Ondráčka na pana ministra vnitra. Děkuji, pane předsedo. Kolegyně, kolegové, já se zeptám pana ministra na jednu takovou věc, kterou jsme spolu interpelovali písemně. Já věřím, že to veme jako přátelské šťouchnutí, byť ráno jsem čekal, že bychom mohli interpelovat i ty dvě odmítnuté písemné interpelace, ale nebyl. Takže jenom název, odznaky SKPV. Nevím, jak víte, na konci loňského roku odebrali všem příslušníkům služby kriminální policie a vyšetřování jejich služební oznaky s tím, že dostanou nové. Nestalo se tak a já jsem na začátku roku interpeloval pana ministra, zeptal jsem se ho, proč je nedostali, co tomu brání a kdy je dostanou. Pan ministr mě odpověděl, že je to složitá technologie, že oznaky měly být vyrobeny do 30. listopadu minulého roku, ale že určitě do konce února tohoto roku budou. Když se podíváte, dneska je 5. května, já jsem si ráno zavolal na několik součástí SKPV a zeptal jsem se sloužících příslušníků, kriminalistů, zda už mají oznaky a ty mě se zármutkem řekli, už půl roku nemáme. Takže naši policisté chodí bez oznaků a já se tedy zeptám, pane ministře, kdy to konečně dosoutěžíte, aby ti kriminalisté měli ten služební oznak SKPV nebo kriminální policie a mohli se jim proukazovat. Tak to si cítí takový, řekněme, postižený. Takže jenom, kdybyste mě řekl, jak si na tom stojíme. Děkuju. Ano, slovo má pan ministr vnitra. Vážený pane předsedající, pane předsedo, vážené kolegyně, vážení kolegové, pan poslanec Vondráček má pravdu v tom, že jsem tady uváděl časové údaje, které se bohužel nenaplnily. Já čerpám z toho, co mi sdělí policie České republiky jako zadavatel té soutěže. A došlo tam opravdu k posunu v té věci, a to z důvodu, že první várka odznaků, které policie dostala, nebyly kvalitní. Z tohoto důvodu ta první dodávka byla vrácena v rámci reklamační lhůty a reklamačního procesu. Do dnešního dne ty policisté obdrželi 1306 kusů oznaků bez závad, které byly mezi ně rozdány. Celkově těch oznaků má být 12 000, takže jsme u jedné dvanáctiny. Teď snad už výrobce a ta technologie je opravdu složitější, do té soutěže se moc zájemců nepřihlásilo, tak snad už tedy naladil ten stroj tak, že ty oznaky, které dovyrobí, budou schopny tedy převzetí bez závad. Dohoda je taková, že by mělo docházet dodávkám zhruba 1 000 oznaků týdně, to znamená 4 000 oznaků měsíčně. Pokud jich nám chybí 11 000, tak já doufám, že za 3 měsíce ode dneška ten problém bude zprovozen ze světa. Je vysoutěženo, je podepsaná smlouva a já vám tady chci garantovat, vážený pane kolego, prostřednictvím pana předsedajícího, byť u interpelací asi můžu přímo, jestli se nemýlím, takže veškeré sankční ujednání ve smlouvě budou v neprospěch toho dodavatele využity. To znamená, za to zpoždění i za tu nekvalitní dodávku, která byla, policie bude žádat náhradu škody, která vznikla, a bude žádat smluvní plnění, které ta smlouva obsahuje, jak mi bylo sděleno. Ano, pan poslanec má prostor pro doplňující dotaz. Tak já to jenom zkrátce. Ono, bohužel na tom policejním prezidiu se ty veřejné zakázky moc nedaří. Ono se nedaří pořádně zimní obuv, nedaří se, řekněme, některé výstrojové součástky, podařily se ale dobré kožené bundy. Jestli ten problém trošku není právě v těch úřednících, kteří ty veřejné zakázky měli dělat. Já jsem jenom rád, že nejdřív nedošlo k tomu, že jim sebrali služební boty a pak teprve nezačali soutěžit nový, protože to už by naši policisté chodili bosí. Já budu rád, pokud něčemu takovému dojde, a budu si hlídat, jaké ty sankce budou. Sám říkám, zkuste na to víc dohlédnout, aby to opravdu fungovalo. Je to smutné. Děkuji. Pan ministr, pokud si přeje reagovat, může. Tak s tím, že to je smutné, a polemizovat nebudu, já chápu, že ty policisté jsou zvyklí ten oznak mít, mrzí mě ta situace. Tady opravdu došlo k tomu, že firma, která vyhrála veřejnou soutěž, a ta soutěž je podle zákona,
tak my musíme de facto splnit smluvní vztah, který s nimi máme, a to i v době, kdy oni prostě neplní, protože od té smlouvy, pokud bychom odstoupili, tak bychom ty odznaky neměli za 4 měsíce, ale měli bychom je třeba za rok nebo za rok a půl, než by se další soutěž povedla. Já, vážený pane poslanče, nechám zpracovat analýzu, jak se daří zakázkám na policejním prezidiu, protože jsem přesvědčen o tom, že v tomto se mýlíte, a já vám samozřejmě tu analýzu velice rád poskytnu. Za poslední 2 roky bych řekl, že došlo k velkému posunu jak v oblasti IT, tak v oblasti výstrojových součástí. Samozřejmě otázka je ta, že tady byl zákon o zadání veřejných zakázek, který umožňoval firmám, které dodávaly a nebyly soutěže úspěšné, tak velice efektivně některé ty soutěže blokovat. Příkladem toho je například soutěž na balistické prostředky, tedy ochranné vesty. A já bych byl velice nerad, aby tady došla poslanecká sněmovna k dojmu, že na policijním prezidiu se snad zhoršuje stav kolem veřejných zakázek. Já to nechci nijak zveličovat, ale když se podíváte na srovnání, které teď vydal Hlídací pes, tuším, tak ministerstvo vnitra, co se týče centralizovaných nákupů, je nejlepší ze všech ministerstev. Tuším, že tam bylo 160% navýšení oproti plánovanému stavu. A já vám tu analýzu dodám a dodám jim všem poslancům, aby jsme v této věci si udělali jasno. Děkuji za tu otázku. Tak tím jsme vyčerpali 5. interpelaci.